Dobrý den, vítáme vás u dalšího videa a u dalšího stroje z nabídky společnosti Bystoša Tenker. Dnes tu máme opět Kubotu a vzhledem k tomu, že Kubotu zastupujeme autorizovaně v rámci slovenského trhu, tak jsme si pro vás připravili speciál pro Vinohrad a sad, a to je Kubota M5 112 Nero. Určitě všichni M5ky znáte, víte, že mají pětiletou záruku, víte, že jsou to spolehliví pracovníci na vaši farmu, ale my si dneska ukážeme novinku, jelikož všichni máte představu, jak vypadá starý model, ale dneska se pobavíme právě o tom novém. Jak jsem říkal, dnes tu máme Kubotu, je to M5ková řada, 112 model, ale Nero provedení. Nero znamená, že máme kompaktní rozměry pro vinohrad, sad, ale například i pro obce či živočišnou výrobu. V této modelové řadě máme celkem 11 modelů a začínáme na 73 koních, až končíme u modelu, který má 115 koní výkonu. Co je nového? Samozřejmě kromě nové kapoty s novým designem, s možností nové kabiny, která má filtraci kategorii číslo 4, tak máme také novinku, kterou jsme u tohoto vinařského traktoru nebyli schopni nabídnout, a tím je odpružená náprava. Jak jistě očekáváte, tento v Japonsku vyrobený kousek má originální Kubota motor, čtyřválcový, turbem přeplňovaný. V tomto případě o výkonu 115 koní. Motor je vybaven i plným příslušenstvím pro plnění normy TIR 5, a to včetně SCR systému. Nádrž u tohoto modelu máme 76 litrů a výměna oleje z pohledu údržby je nastavená na každých 500 motohodin. Jak si poté ukážeme v kabině, je možné mít také dvě paměti otáček motoru a zároveň mít také management otáček motoru pro udržení stabilních otáček. Již zmiňovaná nádrž je včetně oplechování a zároveň máme zde výfuk podél sloupku směrem dolů. Pomale se dostáváme k přední nápravě. Přední náprava, jak jsem již zmiňoval, může být pevná a nebo odpružená. Standardní konstrukce Kubota s tím, že úhel natočení u této nápravy máme až 55 stupňů pro maximální manevrovatelnost v rámci úzkých prostor. A dostáváme se k zadní části stroje. Stroj je vybaven hydraulickým čerpadlem o výkonu 68 litrů pro přípojná zařízení a 49 litrů pro kombinaci převodovky a řízení. Jak můžete vidět, máme zde tříbodový závěs kategorie číslo 2 s rychloupínacími háky a tento závěs nám dokáže uzvanout až 4,2 tuny. Ve standardní výbavě zde máme také spodní tažnou lištu a výškově stavitelný etážový závěs s automatickým zajištěním. Zde potom máme schovanou vývodovou hřídel ve standardních otáčkách 540 nebo 540E, případně je možné taky 540 nebo 1000 otáček. Co se týče hydrauliky, v tomto případě zde máme dvě hydraulické sekce, ale stroj je možné vybavit až 5 hydraulickými sekcemi, a to jak v kombinaci zde vzadu, tak v případě středové hydrauliky. Co na tomto stroji nemáme, je zde možné domontovat také vzduchové brzdy. Regulace zadního závěsu je z kabiny nebo zde přímo z blatníku pomocí tohoto jednoduchého praktického kolečka. Zde můžete vidět volič rychlosti vývodové hřídele a vývodová hřídel je elektrohydraulicky spínaná. Přesunuli jsme se do kabiny. Tento model samozřejmě má kabinu, ale je možné také tento traktor mít v provedení ROPS pouze s ochranným rámem. Ještě než se dostaneme k samotné kabině, jak můžete vidět, ještě zabalená v igelitech, jelikož se jedná o nový stroj, tak si řekneme něco o převodovce. Máme zde ověřenou převodovku 36x36, kterou znáte i z větších modelů modelové řady M5. Co to znamená? 36 stupňů vpřed, 36 stupňů zať, tudíž máme tady řadící páku 6-stupňovou, poté zde máme dual speed tlačítka pro řazení rychlejšího a pomalejšího převodu. Zároveň zde máme také tři skupiny, včetně plazivek. Šnek, želva, zajíc. To je standardní převodovka od Kuboty, kterou již všichni známe. Je to prověřené provedení a je to jediná specifikace, která se na slovenský trh bude dodávat.
Další důležitou pákou, nebo respektive dvě páky, které tu máme, jsou páky parkovací brzdy. První a páka druhá s tím zajištěním do převodovky. Dále je zde standardní ovládání, tudíž dělené brzdy na kola, můžete vidět zde pedál pro výškové stavitelní volantu, kolega vám ukáže. Samozřejmostí u této výbavy je reverzace pod zatížením pod volantem, tudíž není nutné při změně směru mačkat spojku, tak jak to již znáte z větších modelů. Co se týká tady bočního panelu ovládání, máme zde nastavení otáček motoru, ruční plyn, samozřejmě i nožní plyn, ovládání jednotlivých okruhů, zde máme mechanické okruhy, jak jsme viděli vzadu, ale je možné mít okruhů více, regulace závěsu, jednotlivé páky, zde vzadu oranžový ovladač je na zapínání a vypínání zadní vývodové hřídele a 3-polová zásuvka, 12-voltová zásuvka pro ovládací panely. Když se přesunu k této prostorné kabině směrem nahoru, můžeme vidět, že zde máme ovládání klimatizace, ovládání topení a zapínání jednotlivých světel. Světla mohou být ledková nebo halogenová. Samozřejmě ještě kolega vám ukáže spodní část kabiny. Vidíte, že zde nemáme tunel, tudíž jedná se o prostornou pohodlnou kabinu, do které se vlezou i větší lidé, jako jsem já. Samozřejmostí je také přehledný ovládací panel Kubota, který znáte již z ostatních modelů. Kabina má jak přední stěrač, stavitelná zrcátka, tak zadní stěrač a je zde velké množství průduchů pro správnou cirkulaci vzduchu, stopení a sklimatizace. Tohle byla v kostce naše nová M5 Nero. Jak jsme si říkali, nejdůležitější novinky, odpružená přední náprava, nová filtrace na kabiny a možnost si traktor přizpůsobit dle vašich potřeb. Převodovka 3636, kterou známe, ověřená z větších traktorů, včetně dual speed tlačítek a včetně plazivých rychlostí. Samozřejmě s maximální rychlostí 40 km za hodinu. Traktor je možné dobavit v některých případech jak čelním nakladačem, samozřejmě dotížit vpředu. Je možné taky namontovat přední ramena či přední vývodovou hřídel. Tímto bychom vám chtěli poděkovat, že jste se k nám připojili. Jako vždy, servis a náhradní díly zajišťujeme v rámci sítě našich středisek BISO. Jak už jsem zmiňoval na začátku, tento traktor má 5letou záruku Kubota. A jakékoliv doplňující informace či cenovou nabídku naleznete na našem webu www.bisoeshop.eu a nebo na speciálně pro Kuboty na webu www.kubotacentrum.eu. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, neváhejte nás kontaktovat a tímto bych vám chtěl poděkovat, že jste se k nám připojili a budeme se těšit u dalšího videa a u dalšího produktu z nabídky společnosti BISO Schrattenegger.